Takže ahoj, je středa 29. srpna, zbývají nám úplně 3 dny do závodu Champions Challenge 2012 v Ústí nad Orlicí. Jak jsme slíbili, dneska vám přineseme další soutěžní workouty. Ten první už znáte a ten finálový se dozvíte až v sobotu. Takže necháváme si prostor pro malý překvapení. A dneska vám ukážeme standardy, které chceme pro první a třetí workout. Druhý workout, jak sami za chvíli pochopíte, není zcela třeba představovat a ukazovat si standardy. Takže pojďme si ukázat to nejdůležitější pro první a třetí workout. Takže první cvik je thruster. Budeme čekat 20 opakování, předepsaná váha 40 kg pro muže, 25 kg pro ženy. 20 kg pro začátečníky muže, 10 kg pro začátečníky ženy a 10 kg pro masters. Thruster, co hledáme? Nejdříve si řekneme, jakým způsobem se ta činka dá dostat vůbec nahoru. Máme v podstatě 3 možnosti. Muscle clean, power clean nebo squat clean. Každopádně, než začneš dělat své thrustery, pokaždé musíš začít v pozici, kdy jsi ve stoje, propnutý kolena, propnutý boky a činka je v té pozici front neck. To je pozice, kdy můžeš začít dělat thruster. Pro samotný thruster co hledáme? Samozřejmě plná hloubka, to znamená zadek pod úrovní kolen. A nahoře je potřeba se dostat s činkou tak, aby byla v jedné rovině kolme, která stoupá z vašich pat. To znamená, že nahoře protlačit hlavu dopředu a činku dostat nad vaše paty. Činka nad patama. Super. Chyby, které se běžně můžou opakovat. Zadek se nedostane až pod úroveň kolen a činka se nedostane na paty. Dobré. Dál si dejte pozor na to, kdo udělá squat clean na začátku. Tak se vám nepočítá ještě do toho prvního thrusteru. Dobré. Vždy je potřeba začít ze stoje, v pozici, kdy jsem plně propnutý v kolenových pozicích. Potom, co uděláš 20 pěkných thrusterů, můžeš jít na šatoráky. Tak, další cvik je burpee box jump over. Je to cvik složený z angličáků a přeskoků přes bednu. Pro tenhle cvik budeme hledat správný pěkný angličák, to znamená hrudník se bude dotýkat země, hrudník v rozmezí mezi klíční kostí a bradavkama. A pro přeskok hledáme snožnou odráz čelem k bedně. Angličák můžeš dělat čelem bedně, bokem bedně, šikmou bedně, jak se ti zlíbí. Varianta pro někoho, kdo nevyskočí až na bednu, je vyskočit s nožou na bednu a z bedny následně se skočit. Co je chyba, co je dobré? Další chybou by bylo, že se neodrazím čelem bedny. Dobré. Další chybou by bylo, že se neodrazíš s nožnou na bednu. Takhle to jakože předehneš. Dobré. Poslední chyba, která
v odraze jdou nad bednou a ne okolo bedny. Třeba tak. Potom, co uděláš 20 burpee od jump overs, můžeš jít na šatara. Další cvik, 20 kettlebell swingů, 24 kettlebell, 24 kg kettlebell pro muže, 16 pro ženy. Pro tenhle ten cvik budeme hledat v horní části, kdy dokončuješ, proplý ruce a kettlebell směřuje směrem nahoru. Chyby, které se může objevovat, jsou neproplý ruce nahoře, zároveň kettlebell svěšený směrem dolů. Jestli budeš obloukem s nataženýma rukama nebo podél těla s ohnutýma loktama, je zcela na tobě. A teď můžeš jít na spotřebu. Pro kategorii Masters a začátečníků máme místo kettlebell swingu skákavý výpady, jumping lunges. Pro tenhle cvik cvičíš na místě a je vždycky nutno mít ruce za hlavou spojený, velký hrudník zpřímán, hlava a brada vzhůru a dotknout se kolenem země a koleno by mělo směřovat, nebo respektive noha by měla směřovat kolonu. Chyby, které se můžou objevovat, koleno se nedotkne země. Dobré. Ruce nejsou za hlavou. Nebo kombinace obojího. Nebo trup přehnaně nakloněný dopředu. Pak můžeš jít na současnou. Tak, poslední cvik ze soutěžního roku číslo 1 je quick push-up. Je to cvik, který budeme hodně kontrolovat, budeme se na něj hodně soustředit, protože se v něj dělá hodně chyb. To znamená, teď si ukážeme standard pro provádění kliku a co budeme požadovat. Pro plný rozsah pohybu tohoto cviku je potřeba dojít bez pevniny propnutí až na zem a budeme tolerovat položení boků, stehen i hrudníků. To znamená, že celá tato část může být položena na zem. Uvolníš ruce na zemi a nahoru jdeš takhle pěkně propnutý, jak je, až do plného propnutí lokty. Tak. Dej pár za sebou. To je pěkný klik. Chyby, které se můžou opakovat. Nedojdeš do plného propnutí loktu nahoře. Teď tam byl ukázal ještě další chybu, že neuvolní ruce a to vadí. Takže budeme samozřejmě hlídat i uvolnění rukou na zemi, to je standard. Další chybou, která se bude hodně hlídat, je to, že se při zpětným tlaku nahoru vaše boky začnou odlepovat později než hrudní. To znamená, že boky musí jít aspoň v ten samý čas, kdy se začne odlepovat hrudní. Takzvaný snake. Kdo je to, aby bylo vidět víc? No,
celé tělo je v jedné ose, jsi pěkně zpevněný, propni lokty, uvolnit ruce, pozor na styky. Pak můžeš udělat svůj šatler. Poslední věc, kterou potřebujete vědět, jak bude probíhat šatler, policunkový běh. Celková vzdálenost je 60 metrů, nicméně ta vzdálenost bude rozdělená na 3 úseky po 20 metrech. To znamená, že v tom konečném výsledku cvičíš vždycky 2 cviky na jedné straně a druhý 2 cviky na druhé straně. Pro představu tady máme 20-metrový šatler, Billy cvičí 1 cvik na jedné straně a pro to, aby se dostal k druhému stanovišti, potřebuje přeběhnout 20 metrů tam, vrátit se 20 metrů zpátky, přeběhnout zbylých 20 metrů na druhou stranu hřiště, kde už čeká druhý cvik. Co potřebuje? Potom, co docvičí první stanoviště, může normálně vběhnout do toho prvního úseku. Na druhé straně je potřeba, aby všechny 4 končetiny došly do kontaktu se zemí. Byli tady udělal navíc dotek, to znamená, že celý šatler, tak jak je 2krát s kontaktem všechny 4 končetiny na zemi. Můžete ještě jednou? A už může začít dělat svoje další cvičení. Chyby, které se můžou objevovat, 1 nebo více končetin se nedostanou do čáru. Dobré. V tomhle případě vás rozhodčí požádá, abyste se vrátili a dostali všechny 4 končetiny na zem. Takže jednoduchá záležitost. Vše. Tak, druhá disciplína. Protože prostě jde o tom, abyste byli připraveni na cokoliv. Máme pro vás disciplínu, která prověří v poměrně krátkém čase vaši obratnost, přesnost, koordinaci, rychlost, možná i výbušnost. A máme pro vás připraven překážkový běh. Snad jen ve stručnosti, z čeho se překážkový běh bude skládat, protože samozřejmě nemám tady připravený celý. Velmi rychle to pochopíte, že všechno uvidíte, ale ať víte, na co se můžete připravit. Šplh na laně, slalomový běh, který je spojen s takovým podlejzáním konstrukce, pochopíte, až budete na místě. Přeskok s nožnou přes atletické překážky, ženy budou mít menší večku, kluci budou mít větší večku. Přelez přes bariéru nebo stěnu, kterou nám učil místní hasičský sbor. Ženy dostanou k dispozici bedínku, pro to, aby se mohly přes tu bednu dostat. A zakončuješ úsekem, kde běžíš krátký člunkový běh a do cíle. Takže to je disciplína číslo 2, doufám, že si všichni můžete. Tak, třetí workout. Na ten se osobně velmi těším, jsem zvědavý na vaše výkony. Je to velmi technický a silový workout. Jedná se o to, že během 5 minut musíš v jednom pokusu dát snatchem neboli trhem jakýmkoliv způsobem nad hlavu co největší váhu a tu váhu bez toho, aniž bys položil čínku na zem, potvrdit 5 overhead squaty. To znamená, že jakkoliv nad hlavu, jakýmkoliv snatchovým způsobem nad hlavu, squat snatch, power snatch, muscle snatch a bez pokládání čínky na zem potvrdit 5 dřepů s váhou nad hlavou. V 5 minutách one rep max. Ukaž celou sérii. Tak jak máme.
Tohle je pokus, který by se počítal. Chyby, které budeme hlídat, jsou samozřejmě při dřepu nejdeš pod paralelou, to znamená pod 90 stupňů zadkem a neukážeš plnou kontrolu, kdy stojíš s nohama, s oběma nohama pevně na nohu. Ukaž jeden se stranu. Nebo nedojdeš do plného propnutí v bocích a v kolenou nahoře? Nebo neprokážeš plnou kontrolu s nohama pevně na zemi? Nebo kombinace všech tří věcí? Pozor si taky dejte na to, pokud první pokus bude squat snatch, nepočítá se ještě nepočítá se mezi 5 overhead squatů. Squat snatch. Teprve teď může dát 5 overhead squatů. Kuchenské triky, můžete? Že majú len 5 minút, že môžu viac pokusov za tých 5 minút. V průběhu těch 5 minut můžeš vyzkoušet, kolik pokusů chceš. To znamená, že můžeš buď to riskovat, nebo můžeš hrát strategicky a dát jeden zajišťovací pokus. Je to zcela na tobě. Každopádně limit 5 minut pro každého stejný. Kolik pokusů s tím za to dobu dát, je jenom na tobě. Takže tím jsme pokryli všechno, co vám zatím můžeme odkrýt. Těšíme se, ani nevíte jak moc. Doufám, že se taky těšíte. Myslím si, že si můžeme super sobotu, ať už to počasí vyjde nebo nevyjde, soutěž proběhne za jakéhokoliv počasí. Afterparty bude veliká, epézní. Brňáci řekli, že přestože nebudou první na závodech, nebudou první na baru, takže jsem zvědavý o Brňáků. Bratia ze Slovenská se taky určitě těší. No a